Deluxe do vás na Instagramu sype jeden uchvatný produkt za druhým a jak už jsem sliboval, chci, aby se jich co nejvíc dostalo i k nám do Čech a na Slovensko. Teď přišel nejnovější jarní drop a já znovu vybral 3 produkty, které mě nejvíc zaujaly. Číslo 1, Antihero pro model Grand Taylor. Máme tady velikosti 8,5 a 9. Podařilo se snížit cenu a výjdou teďka jenom kolem 2 s gripem. Koleček Spitfire máme už víc než 100 druhů. Mezi nejnovější kousky patří třeba tady ta mini kolekce Demon Gate, vyrábí se v 54 a 6 v širším tvaru Radial Full. Ke každým dostanete takovou punkovou nášivku se super designem, 54 svítí ve tmě, 56 jsou klasický bílý. Povedly se taky tracky Thunder Mindstate, který se vyrábějí ve velikostech 147, 148 a 149, což znamená ve velikostech někde od 8 do 8,5 palce. Nesou označení Lights, což znamená, že dostanete tracky s provrtaným kingpinem a odlehčeným baseplatem. Pokud byste chtěli provrtanou osičku, hledejte tracky s označením Hollow Lights. Užijte Velikonoce a po nich se zase vidíme tady na krámu. Čus.